Vikuř Péro Records present to you rap o sračce. Vypadám jak bestiáků, furt lepší jak kolář. 4 bičí na mým deku, podej mi tu motiku. Chtěl jsem říct jip Mariku, ale ta jip na mým deku. Dělám si srandu Patriku, už jí vezu na polikliniku. Jo, tenhle rap je těžkého vínko, horší jak Martinův obličej, jen Pavlovo semínko. Tenhle rap ti prezentoval MC OG Lil Koule, neuměl Luky z Křížis. Jo. Pro další rapy like, subscribe a střel se do hlavy.